Dobrý den, jsme v zemědělském obchodním družstvu Kámen s panem inženýrem Valou. Dobrý den. A jsme tady v odrůdě Grizzly, to znamená, je to čistokrevné C-čko, které by se mělo používat jenom ke krmení. A na první moment, už jenom takhle, když to natřásám, tak to máte krásně vysetý. Opravdu, jako, vím, že jste tady asi neměli jednoduché podmínky na podzim, že tu byla asi trošku voda. Je to hodně pozdě setý, jo. 10. 12. října. Takže už se to malinko rovnalo a tohle se mi opravdu líbí. Tady je krásně vidět, jak vlastně ta rostlinka se brzo dostala na sluníčko a okamžitě začala pracovat, dělat odnože. A výsevek tu byl, tak kolik asi? Ale řekněme nějakých 3000 rostlin tady bude asi, 3,5. To znamená, že jsme tady určitě nad nějakých 1200–1300 stébel na metr čtvereční. A protože to je grizzly, což je extrémně suchomilná rostlina, tak bych se nebál sem už dát, ale zase to není nějaká extrémní hustota, nebál bych sem dát přímo s C-čkem půl litru apikálu. Jo, kdyby to bylo hustší, šel bych sem možná větší dávkou, ale těch 1200 stébel, to si myslím, že jako odpovídá. A co se týká výživy, teď jsem šel nějaký dusík už plošně. Tady je ledek. Jo. Kolik? Metráka půl. Letku. Dobře, takže se to začíná pohánět. Určitě je to porost, který, když jsme si o něm povídali v autě, já jsem předpokládal, že bude mít problémy, ale jako jste tady v nadbytku. To je dobře. Jo, tím, že jste to krásně mělce vyseli, tak jste se dostali do nadbytku. Kdyby to bylo utopený o 2 cm, tak je tady jedno stéblo, že ty 2 odnože by tady chyběly. No a tohle se mi líbí. Možná potom, až se to bude krátit modusem, tak sem dá třeba ještě decku apikálu na zvýšení apikální dominance klasu, aby se tam vrátily asimiláty a záleží na tom, jaký budou. Pokračujeme, za toho jde Kámen. Je to Kámen u Havlíčkova Brodu, abych to upřesnil. A jsme tady, krásně tam jde rejč. To je dobře. To je opravdu dobře. Jsme tady v řepce, je to odrůda Rohán. A vy jste orali před ní? Určitě. To je prostě vidět, že na podzim, jak byl nadbytek vody, kdo tam oral, tak má pěknou kořenovou soustavu. A jako ta bolest těch všech řepek, co je tady, tak to je FOMA, že jo, tady bude opravdu nutno hlídat jako rozvoj FOMy. Zatím teda kořenová soustava je pěkná. A já si dovolím odhadovat, jak jako skoro na všech farmách, že tady na podzim šlo minimálně 2 litry boru, že jo? 2 litry, jo. 2 litry, protože přesně u téhle velikosti ta je hraniční, těch 1,5 cm, kde už se u některých řepek začíná objevovat deficit boru, když jsou 2 litry. Jo, když je to úplně takhle čistý, proto jsem řekl minimálně, protože bych tady typoval možná 2,5–3 litry boru a tady nebyly teda. Dobře. Jinak na rozdíl od jiných porostů, který už jsem i dneska i tady na Vysočině viděl, tak zatím vypadá to, že na podzim jste měli to dobře insekticidně přikryto. Že vám sem dřepčíci, tady je možná, nebyl, to bylo ušpiněný ve zlomení. Nejsou tady. No, to znamená, že jste se tady ušetřili trošku nervů s tím, že ty rány potom dřepčíkovi budou vstupní branou zase pro tu FOMu a tak dále.
Co k těm porostům říct, jsou tady v tom i malé rostlinky. Bylo vidět, že to asi nebylo jednoduché na podzim krátit a nebylo jednoduché to vůbec zakládat, ale to, že to bylo 8. srpna vysetý, to už byl základní předpoklad pro to, aby a po orbě, aby to dopadlo dobře. No, a teďko na jaře co nejrychleji celý dusík, ten už tady asi možná skoro bude. Není. Ještě ne? Tak ale vy jste Vysočina. Jsem ještě přijel asi 200 gramů, jo, takže... Jo, a samozřejmě krátit s ohledem na FOMu, to znamená určitě ne Cčko, ale jako buď plnej tebukonazol, plnej paklobutrazol, nebo Cčko třeba s nějakým silným fungicidem. No, jinak Rohan, sice už to není jako 1, 2, 3, je to nějaká 10, ale když přijde problém, tak tou kompenzací dokáže zachránit to, co jiný odrůdy neumí. Ho mám hodně rád. Pokračujeme v odrůdě Explicit. Ano, Explicit. A je to teda porost, který je řidší. Na podzim to tady ředili nějaký hmyzáci asi. To znamená nařízení Evropské unie o moření tady výrazně pomohlo k ekologickému zákroku, že určitě. Několikanásobnému a zachránilo se tady 15 až 20 rostlin na metru čtvereční. Děkujeme do Bruselu. A pokračujeme, je to teda Explicit. Jsou ty rostlinky, bylo tady asi pěkně vlhko, že je vidět, že teď ta půda je až jakoby popraskaná. Navíc je to jedna z těžších půd u nás. Ano. Jo, takže... A bylo to bych typoval, že bylo vysejvaný už malinko do mokra, nebylo? Do mokra? Po 10. srpnu. To určitě. To je zhruba tak 23. srpna. Jo, a to už teda potom velice záhy přišla voda a dusilo se to. Potom, no to už tak je, jo, ta voda přišla potom, po zasetí. No jasně, jo. Ale už ty rostlinky neměly ten počáteční start, co měl třeba ten Rohan, no to byla, co jsme se na něj koukali. Jasně, a byla to kombinace vlastně dřepčíků, jo, a chladnějšího počasí a zamokřenosti půdy, jo, prostě že ty řepky vlastně podmínky při schránění přesně tak vlastně nic nedělali, se téměř nehýbalo. No a tady byly taky 2 litry boru asi. Tady byl litr spíš, si myslím. Litr, ale je vidět, že na tuhle sílu, že stačil, že ty rostlinky jsou slabý, je tu malinko míň fomy, bych řekl, než v těch hustších porostech, ale určitě taky bude chtít chránit. A tohle je jednoznačně porost, kam teda bych dal litr fulhumu, já nevím, 5-7% močoviny, litr boru, takový ten už jako, a hlavně co nejkratší době narvat všechny dusíky a z druhé strany to krátit, aby se to pozdrželo u země, dokud je to takhle slabý, protože teď, kdyby do toho vrazilo sluníčko, tady jsou založený, jsme na Vysočině v 550 metrech a jsou tu založený krásný viditelný poupata. A to znamená, že teď, kdyby do tohohle vrazily vysoké teploty, a tak by to začalo tlačit nahoru a vlastně byly by to slabý nitě. Takže tím dusíkem to zdržet zpátky a morforegulací taky. Tady jsme zhruba ve 450. 450, tady jsme klesli. Jo, že tam to bylo 550, tady jsme 450. Dobře, tohle je vlastně jedno jako z nejníž položených polí u nás jako v podniku. No ale tím větší je tu riziko, že to bude teplo. Jo, tím víc je potřeba to prostě jako držet. No, takže říkám, litr fulhumu, možná potom v průběhu té vegetace ještě nějaký stimul nebo 3D smáčedlo, ale určitě se tady ještě objevím, tak si k tomu něco řekneme. Takže optimální hustota porostu, 15 až 17 rostlin. Děkujeme. Pokračujeme v ozimé pšenici a jedná se o odrůdu Potenciál. Když takhle ji vemeš takhle trošku, tak je vidět, že jí tady malinko vzal mráz. A je to výsevek z 20. září. Jako všechny vodnoživý odrůdy, navíc vy jste tady vorali, takže jste tam vehnali vzduch, takže
ten potenciál tady má velice slušný kořeny a jsme tady no, je tady 1500-1600 silných podzimních stébel. Takže tohle bych řekl, že je opravdu hustý porost. Co je nutno si říct, kdyby tady proti tomu šlo třeba teď nějakých 100 kg dusíku, obtížně by se ubíralo těm odnožím. Kdyby tady bylo nějakých 25-30 kg dusíku, už se potom do těch odnoží líp jako šahá, protože ta dusíkatá výživa hraje velkou roli. Jsou tu krásné kořínky nový, to znamená, že jakmile vylezou teploty nad 7 stupňů, tak se může jít C. A protože je to vláhomilná rostlina, protože to je vláhomilná rostlina, tak můžeme počítat s tím, že ten auxin jí sebere hodně. Jo? A to znamená, že jí sebere, že ji nechá pravděpodobně nějaký 300 silný, že ten potenciál, jako všechny vláhomilné rostliny, to rychle schodí dolů. Takže bychom se mohli dostat na nějakých 900 stébel, což je stejně nadbytek. Takže pokud to tak bude, tak ještě i potom v prvním termínu krácení by se mohl možná nějaký apikal přidávat, anebo přidávat dusíkatou výživu. Tak bude prostě na začátku sloupkování, bude vyšší hustota, řekněme u těchto porostů pšenic od 700 do 1100, kde se to ještě podá bude držet, tak ještě bude připadat v úvahu dodatečný auxinový účinek nějakého apikálu a nebo řekněme navýšení dusíkaté výživy, aby se ten potenciál využil, aby to mělo dusíkaté látky a dopadlo to dobře. Jinak braničnatka, jsou tady vidět choroby, stejně jako ale braničnatka je na Vysočině dominantní choroba oproti nížinám, že v nížinách nechybí nic. Tam jako včetně choroby stébel, plísně sněžné a tak dále, lokálně teda padlí, tam opravdu je úplně všechno. Ta Vysočina zatím ani rzy tu nejsou vidět, jako, takže to vypadá poměrně dobře. Takže to není zase tak komplikovaný zásah. Takže to bude k tomu potenciálu asi všechno. Pokračujeme v odrůdě Explicit. Nutno říct, že jako ty si říkal, že to je nejhorší porost, co máte. A tady se dotkly ty zásahy místního hmyzu těch porostů asi nejkrvavějším způsobem. A mimo jiné, nejenom, že ten porost je slabší, ale je i poměrně nevyrovnaný. Takže se tady lze nalíst, řekněme, takovýhle různé velikosti rostlin. Pro mě to je zase hrozně jednoduchý z toho pohledu, už co jsme historicky dělali. Jednoznačně první moment je FOMA, bez diskuze vyřešit zdravotní stav, nacpat sem dusík co nejkratší době všechen, i když jsme tady si říkal asi 450 metrů, kořeny to je opravdu podprůměr, to znamená litr fulhumu, tady si myslím, že ten litr bolu k tomu, že to bude bohatě stačit. Je tu dobrý to, že tady nemáte v tom, nevidím tady žádný hřebce, žádný larvy, což je určitý plus, protože ty díry od těch larev jsou potom vstupní bránou pro FOMu a botritidu a další choroby. Určitě fulhum, močovinu, bor a možná u těchto slabounkých porostů řepek, že bude i limitující fosfor, stejně jako u těch nejslabších porostů pšenic, že doplňková výživa fosforu přes list, než se udělá pořádná kořenová soustava a bude tam pěkný čerpadlo. Tady bych se nebál jít dokonce do opakované dávky fulhumu třeba dvakrát po sobě 0,7 litru.
jo, aby se ty rostliny, aby hnát to před sebou bičem a udělat silné kytky, jo, protože takovýchhle porostů tady bude hodně, co je dobrý, takže díky teda důsledkům nařízení Bruselu jste tady na optimální hustotě 15 až 20 rostlin, nechtěně 15 až 20 rostlin. Samozřejmě ta optimální hustota by asi byla daleko lepší, kdyby byla na takovéhle, v této velikosti rostlin, ale i tak ty rostliny se dají dohnat, dají se z toho udělat silné kytky. Určitě bych třeba k našemu fulhumu přidával třeba ještě nějaký, tady v tomhle případě u těch slabonkých porostů, nějaký přípravky od Campofortu, které obsahují jak výživu, tak nitrofenoláty. A ty nitrofenoláty mají pomalej kumulativní auxinový účinek, takže my tam vlastně fulhumem uděláme kořeny hned a oni to budou ještě prodlužovat v čase. Je to docela dobrá kombinace do takovýchhle slabonkých porostů. To je všechno. Pokračujeme na poli v odrůdě Patras a já se přiznám, že tady stavíme náhodou, protože jsme tady neměli plánovanou zastávku a mně se porost líbil a pan inženýr Vala mi říkal, že se mi líbí, možná i proto, že tady byl na podzim použitý fulhum, ale teď si hodím triko jenom, ale samozřejmě, že to člověku udělá radost. Ty to spíš víš, kam se dal fulhum Ne, nevím, a proto se zvídavě ptáš. Ne. Tak zákeřný nejsem. Ale je to, říkal jsi, že výsevek je 39. 39, ano. 39. A co se mi teda líbí, že není to hluboký. Myslím si, že jste tady šli do nějaký vyšší dávky, vypadá to tak na 3,5 milionu asi. A kořenová soustava velice slušná a jsme tady na 3 velice silných stéblech. Je to Patras, je to odrůda, která ve vztahu k vláze a k suchu je někde v průměru, ale je to odrůda s produktivním klasem. To znamená, že se nemusíme bát, když půjdeme do ní auxinem, ale abych jsem do ní šel v tom klasickém termínu s modusem, má pěkný kořeny teďko, takže teď bych do ní dal Cčko, já nevím, s 2–3% močoviny, aby se jenom rozhejbala a určitě se budou muset řešit braničnatky, které tady jsou. A potom v termínu krácení modusem bych sem dal půl litra pikálu. Je to takový průměr, on už tolik navíc v tom termínu on by bral víc teďko v odnožování. Ale ta hustota těch 1200, je to sice dvojnásobek, ale když se potom sebere nějakých těch, že jedna ta odnož je malinko slabší, možná něco veme i sucho, takže si myslím, že by mohla skončit po půl litru modusu někde na těch 700 stéblech, což je malinko víc, než potřebuje, ale když se zvedne dusíkatá výživa, tak na to v té produktivitě klasu potom zúročí. To zase není taková tragédie, už jsme viděli loni, že 700 stébel i na ty s produktivním klasem, že není problém. No, pěkný kořeny. Další odrůdou je novinka od Celgenu, je to odrůda Julie. A jako má, to se bude jenom kámen. To je zdání, no. To je zdání, jako zpracování tohle půdy. Tohle jsou pánský pole. Jo, zpracování půdy dobré. A říkal si, že výsevek byl 19.9. 19.9. ano. 19.9. Ano. No, trošku tady řádily nějaké choroby. Pravděpodobně to od spoda to asi na podzim čistilo padlí, nebo to jako braničnatka jenom, jo. A jsme tady
Jako ta kořenová soustava se zdá jako velká nebo slušná, ale musí mít malinko problém s výkonem, protože ty modylové rostliny jsou takovýhle. To znamená zesílený hlavní stéblo a tady dvě vedlejší, což znamená zvýšenou apikální dominanci, a to je vždycky signál, že ten výkon té kořenové soustavy není jako 100%. Tady u některých dalších rostlin už začínají startovat kořeny, ale pořád ještě se to neprojevilo v té nadzemní části. Je to, ale jsou tu i choroby pad stébel, nejenom braničnatka. Takže tady si užijete, tady budete muset asi sem jako to ohlídat nějakou kombinací, nejenom nějakou jednoduchou aplikací. To je velice komplikovaný porost z hlediska struktury a vůbec celkového vývoje, protože na jednu stranu je to klasovka, která chce nějakých 500-600 maximálně, na druhou stranu jsme tady někde na nějakých 1200 stéblech, ale slabých. To znamená, já bych sem dal teďko s C litr fulhumu, protože ten výkon kořenové soustavy se mi vůbec nelíbí a navíc se teďko trhají mezi prstama, to znamená, že určitá část těch kořenů bude velká, asi i mrtvá. Trošku je tady dusí, možná něco v půdě. Takže litr fulhumu, dal bych se močovinu a potom bych se rozhodoval někdy v té 31 s modusem, jestli bude potřeba do toho zasahovat. Možná, že bude stačit, když se potom přidá třeba jenom decka apikálu, aby se odstranily ty úplně nejslabší a ta struktura bude toho porostu už dobrá. Možná, že se bude muset dát půl litru apikálu. Jestli si tady ty slabí dotáhnou, tak se dostáváme skoro na dvojnásobek optima. Ale lepší je ubírat ze silné kytky, protože přidávat potom to se nedá. Jo? Je tady, zahlíd jsem tu jednu rostlinu, která měla tady ta trošku lepší kořeny, ale taky je to tam nevyrovnaný to stéblo. Takže ta tendence je tam všude stejná. Co se týká výživy, určitě alespoň 40-50 kg dusíků teďko, aby se to vyrovnalo. A to C, hlavně to C, aby to srazilo dolů. Uvidíme, určitě se tady snad potkáme ještě někdy v tom termínu krácení. To všechno. Poslední odrůda, ve které jsme, je odrůda Vanessa a je vysejvaná někdy na začátku října. Asi 6. října a když se takhle, když to dáš stranou tu kameru za nás, tak tam je teda vidět opravdu, jak tragický tady byly podmínky při zakládání těch porostů. Přesto teda ten rejč tam jde dobře, jako byste to orali teda, a pak jste se s tím prali. Je vidět, že jste poměrně vyhráli, protože ta hloubka výsevku je sice mírně nevyrovnaná, ale jako musím říct, že na ty podmínky, které tu byly, je to úplně super. Když se na to podívám, tak není to utopený, tím pádem tady nepřišli o podzimní odnože, což je hrozně důležitý. Samozřejmě se tam nějaká utopená rostlinka najde, vys tady ta, ale že tady ještě vlastně jsou možná dva odnožovací uzle, ale jinak je ten porost pěkný, na ty podmínky relativně vyrovnaný. Je vidět, že ta voda jim hodně tady dusila kořeny a jsme tady na 2 až 3 poměrně pěkných podzimních odnožích, tak jsme někde 600 až 1000 stébel, což není žádná tragédie. Takže C, teďko do odnožování. Je to určitě porost, který by
ta voda tady zredukovala ty kořeny, přestože, ale budou výkonný, jako jsou třeba strašně podobný jako u té Julie, ale tady je vidět, že že tady obrůstají bílýma kořínkama, u té Julie se mi trhaly kořeny. Jo, a tím pádem se taky díky špatnému výkonu se zvedala apikální dominance. Tady je krásně vidět, jak funkční kořeny morforegulují porost. To platí pro všechny rostliny, které jsou pěstované v zemědělství. Já bych tady, říkám, i pouze C, možná půl litru fulhumu, jako s tím C maximálně, a potom pokračovat se velice opatrně, protože ten porost se tlačí k optimální hustotě, má slušný výkon kořenové soustavy, což vlastně někdy je jenom optika, že ty kořeny jsou velký, ale důležitý je to, jak vypadá nadzemní část, protože nadzemní část je vlastně funkcí těch kořenů. A až se tady bude krátit, tak jestli sem něco přijde, nějaký auxy nebo naopak ještě pomáhat kořenům, to dneska určitě bych sem dal třeba decku apikálu, aby se tam zvedly asimiláty do klasu, půl litru fulhumu, kdybych o tom nechtěl přemýšlet, jako paušálně. Ale podle konkrétního stavu porostu ještě uvidíme. No. Jinak samozřejmě do fungicidů 3D smáčedlo do prvního, do druhého bude mít určitě význam ve vztahu k práci dusíkem a kdyby přišel nějaký příslušek. No, klasicky asi braničnatka, že? Jasný. No, to tady na Vysočině není braničnatka úzkoprofilové zboží. To je letos téměř ve všem. Ano. Takže to je všechno.